Svatopluk se začal postupně zbližovat s církví západní. Potřeboval však autoritu arcibiskupa Metoděje a je otázkou, jestli byli na jednom hradišti spolu. Z kronik víme, že ne vždy Metodějovým slovům naslouchal. Přitom od sídla knížete v Mikulčicích to bylo k bazilice jen pár kroků. A nebo existuje předpoklad, že Svatopluk sídlil v Mikulčicích a Metoděj odešel do církevního areálu v Sadech poblíž Starého Města do takzvaného Veligradu. Setkávali se jen občas a panovník mohl mít ve své blízkosti některého z knězů latinských, kteří údajně nebyli tak přísní a uměli tolerovat mnohou světskou marnivost. Již několikrát jsme zde zaslechli pojmenování Veligrad. Velgrad, Veliký hrad, Mocný hrad. Pravděpodobně se jedná o druhé významné centrum Velké Moravy a místo pobytu velkomoravského panovníka. Zhruba kolem poloviny 9. století, přímo za námi v těchto místech, byl na už existujícím pohřebišti postaven kostel. Vůbec první prokazatelně objevený kostel z doby Velké Moravy v dějinách archeologie u nás tedy. A samozřejmě postavení kostela znamenalo, že se zintenzivnilo pohřbívání v těchto místech. A tak někdy na konci 9. na začátku 10. století zde vznikla nekropole velkomoravského Veligradu. Bylo zde prozkoumáno na 2000 hrobů s největším zastoupením ženských šperků. Mnoho hrobů bylo v průběhu věků zničeno. A kolik dalších ještě nebylo objeveno? Za knížete Svatopluka zde tedy mohlo žít nejméně 2000 lidí. A na druhé straně existovaly řemeslnické areály, rozdělené ještě na okrsky, kde pracovali třeba klenotníci, kováři, hutníci, ale i keramici. To všechno nám dokládají polotovary, řemeslnické nálezy, ale i odpad. Právě tam se produkovaly ty překrásné šperky, ale i zbraně, které se potom dostávaly do hrobů elity v lokalitě na Valách. Podobně pracovali řemeslníci i na hradištích v Mikulčicích a Pohansku. Vyráběli věci krásné i užitečné. Byly to věci potřebné pro každodenní život. Pro boj to byly sekery i meče. A ti, co pracovali s ohněm, vyrobili zvon, který byl objeven na hradišti Bojná v Nitranském knížectví. Podobné z té doby jak tvarem, tak složením se našli v centrální Itálii. Pracovali pro sebe a své velmože. Nejvznešenější je mezi nimi ten, jemuž říkají vládce vládců a nazývají ho Svatopluk. A v jeho městě se konají trhy a při nich lidé nakupují a prodávají, zaznamenal perský kupec a cestovatel Ibn Rusta. A co staří Moravané jedli? Jejich souputníci je nazývali jedlíky kaší, ale není to tak úplně pravda. Staří Slované, ti jedli především chléb. Kromě toho ale Slované jedli celou řadu placek. A to byl jejich hlavní produkt. Doslazované medem nebo sušeným ovocem, ale i solené. Z mléka dělali množství sýrů, tvaroh. Jen ve velké svátky si mohl prostý slovanský zemědělec dovolit mít na svém stole kus hovězího, vepřového, ale spíše kozího nebo ovčího masa. Co vlastně lovili staří Slované? Především jeleny, také divoká prasata, srny i drobné ptáky. Měli v oblibě ryby. A to nejen ryby místní, jako kapry, štíky a podobně, ale také ryby mořské, to znamená přivezené k nám z krajin ležících při moři. Zahraničním obchodem se na trhy Moravanů dostávaly třeba i drahé látky, brokáty, hedvábí, a samozřejmě koření a některé další významné komodity. Dostávaly se sem také skleněné nádoby z Bavorska. Dokonce víme k roku 904, že se radili Moravané z Bavory u Rafelštetten o tom,
jak budou obchodovat v oblasti Dunajské. Kolik bude stát vplutí solné lodi z Bavorska na Moravu? Kolik bude stát otrok či otrokyně vyvážená z Moravy ven? Čím se zde platilo? Morava nerazila vlastní mince, bohatí měli cizí peníze pro dálkový obchod a doma byla naturální směna, nebo železné sekerovité hřivny, které byly předmincovním platidlem. Velká Morava je na svém vrcholu. V době jejího rozkvětu zde žilo kolem 350 tisíc lidí. Byly tu poklady velmožů i panovníka, lákavá kořist. A to vše bylo třeba bránit. A Velkomoravané budovali stále silnější hradby, opevněné brány i mosty. Bojovníci sídlili na hradišti i v předhradí. A někteří z nich byli vysunuti i na osamělou stráž proti vpádu nepřátel. Složení knížecí družiny se během doby měnilo. Za Mojmíra v počátcích Velké Moravy jistě nečítala více než několik stovek jezdců. Ale v době vrcholné, v době knížete Svatopluka, se předpokládá, že knížecí družina mohla čítat snad až 5 000 jízdních bojovníků. V církevní sféře se však opět schylovalo ke konfrontaci. Ač by se zdálo, že po vydání buly Industrie Tuae papežem Janem VIII. Dojde ke konsolidaci poměrů v církvi na Velké Moravě, opak byl pravdou. Nitranský biskup Viching, vědomý si podpory samotného vládnoucího knížete Svatopluka, neustával v očerňování Metoděje. A Metodějovi došla trpělivost a Vichinga exkomunikoval. Svatopluk předložil jejich spor opět k papežskému stolci. Vše končí zcela nečekaně. Roku 885 Metoděj umírá. Zesnul v rukách kněží v 6. den měsíce dubna. Situace na Moravě se změnila. Metodějovi žáci byli prodáni do otroctví, vyhnáni. Jeho nástupce Gorazd uvězněn. Roli nejvyššího představitele církve převzal na čas biskup Viching a latinská liturgie vítězí. Svatopluk, pán Moravy i Čech, dojednává s Franky křehký mír, který dlouho nevydrží a početné vojsko začíná pustošit jeho zemi. A co bylo dál? Nečekané rozuzlení přichází v roce 894, kdy kníže a král Moravanů Svatopluk náhle umírá. Zemřel Svatopluk, pochvavší věrolomnosti, píší fulcké anály stranící Frankům. Avšak jiný Frank, opat a kronikář Reginos Prymu, má opačný názor. Zemřel muž mezi svými nejrozvážnější. Ale přišly rozbroje mezi syny zesnulého, Mojmírem a Svatoplukem II. Vládu převzal nejstarší Mojmír II. Byl důstojným nástupcem, zabránit rozpadu však nedokázal. Z jihu a jihozápadu se na území Moravy už tradičně tlačili Frankové a Bavoři. Z východu a jihovýchodu přicházel nový, ještě nebezpečnější nepřítel, staří Maďaři. No a ze západu, z České kotliny, čekali na svoji příležitost Češi, kteří v té době byli součástí Velké Moravy a stáli o odtržení. Velká Morava po své bezmála staleté existenci nakonec na začátku 10. století přeci jen zanikla. Byla mocenským útvarem z prvky raně středověkého státu, nejstarším u středozápadních Slovanů. Byla obávaná, ale i uznávaná a byla trošku pohanská, ale více křesťanská. Avšak její společnost, zejména pak co se týká jejich mocenských institucí, nebyla ještě plně zakořeněna. Vše stálo a padalo s panovníkem. V době svého rozmachu se rozkládala na širokém území
mezi Dunajem a Labem až někam k Visle a Odře, na druhé straně až do Potisí. Z části i na jejím základě mohly o něco později vzniknout raně středověké státy polský, český a maďarský, státy Piastovců, Arpádovců a Přemyslovců.